ústředním bodem zenu je zazen, což je vlastně meditace v sedě. Ale samozřejmě, že se můžeme ptát, o čem to je, nebo k čemu to je, jaký to má vlastně účel. A já bych řekl, že to je vlastně otázka, na níž se odpověď vnitřně vyvíjí. Mysl sama vlastně bych řekl, že je hodně neurotická a dnešní společnost sama má v sobě určitou neurózu, jakýsi spěch pořád někam dopředu. Ale kam vlastně ta doba spěchá, nebo kam člověk sám neustále spěchá, tou hyperčinností, to vlastně už člověk sám neví. A když se člověk zastaví, tak potom vznikne třeba prostor na to klást si nějaké otázky. Otázky, kterým se člověk sám třeba vyhýbá. A ty otázky jsou třeba, kdo vůbec jsem, co tady vůbec dělám a jak naplním svůj život, když vlastně zanedlouho zemřu. Vlastně potřeba si uvědomit, že život sám je vlastně velmi krátký. To vědomí vlastní konečnosti bych řekl, že je velmi podstatné. Uvědomit si, co to vlastně jako znamená, že zemřu. Co tady vlastně dělám. Proč vlastně žiju. Já jsem se zenem seznámil, když mi bylo 18 let. Teď je mi 43, takže vlastně už se mu věnuju 25 let. Byla to velice zajímavá zkušenost, protože já jsem vlastně o zenu hodně četl z knížek předtím, než jsem tam přišel a představil jsem se úplně jinak. A řekl bych, že to přílišné čtení o zenu bylo skoro na škodu. Protože v knížkách jaksi papír unese mnoho a v knížkách je napsáno spousta věcí, které buď nejsou pravda, nebo jsou nadnesené, nebo prostě nejlepší je setkat se s někým, kdo to skutečně dělá, což je na druhou stranu v Evropě trochu problém, protože zenový buddhismus obecně je tady vlastně cizokrajná záležitost a autentických mnichů a mistrů je tady hrozně málo. Pod západním přístupem rozumím přístup, který člověk může získat nebo se s ním setkat u lidí, kteří praktikují v Evropě, to znamená v evropských dojo, případně s informacemi, se kterými se člověk může setkat v knihách, které tu jsou k dispozici. No, je potřeba si samozřejmě uvědomit, že praktikovat buddhismus v Evropě je dost těžké, protože Evropa sama vyšla z křesťanství a tohle to není naše tradice. Východní přístup je, že se člověk učí od mistra. A to není věc jenom buddhismu nebo zenu, ale je to vlastně věc všech východních škol, kaligrafie nebo ikebany. A setkal jsem se hodně s názorem, že to je jakoby, nebo hodně lidem to připadá zvláštní, že se člověk vlastně učí od nějakého mistra a neučí se přímo. Ale pak jsem si vlastně uvědomil, že i na západě, nebo prostě u nás, že tenhle způsob výuky vlastně platí na celém světě. Když třeba člověk má svého školitele na vysoké škole, tak ten ho vlastně taky vede, podobně jako ho vede učitel třeba v zenu. A vlastně důležitější než to, co ten učitel vám třeba ve škole poradí na dizertaci, jak vás vede slovem, tak ještě důležitější je vlastně, jak vás vede tím, jak se chová. A v duchovních cestách to funguje úplně stejně. Takže si myslím, že je velmi důležité učit se od konkrétního učitele, který žije a tu cestou skutečně jde. Důležitý aspekt který se v zenu objevuje, taky reflexe vlastního egoismu. To znamená egoismu jako přístupu, kdy vlastně celý svět posuzují ze svého hlediska a nejsem z něho schopen vykročit někam jinam a podívat se na svět i z pohledu jiných bytostí. A řekl bych, že to je velmi ústřední bod
A je to ústřední bod nejen buddhismu, ale v mnoha jiných naukách. Teď jsem s kolegou překládal knihu od Kodo Sawakiho, která se jmenuje Zen je největší lež všech dob. A Sawaki sám se egoismu člověka velmi věnuje a vlastně se člověku vysmívá za jeho absurdní, za jeho egoismus, že se vlastně chová jak dítě. A když o tom potom začneme uvažovat, tak si člověk může uvědomit, jak se vlastně chováme jako k přírodě obecně, že se vlastně chováme hrozně nezodpovědně, bezohledně. Takže bych řekl, že to, k čemu potom zen může vést, je jako k respektu k okolí a k vnímání toho, že jsou věci vlastně složitější a že jsou všechny věci propojené mezi sebou. Měl jsem pocit, že je zen vlastně příliš tvrdý. Že v mnoha ohledech mě lákal, ale přišel mi takový tvrdý a nelidský a nebyl jsem schopen v sobě s tímhle rozporem plně pracovat. A v určité upravené podobě jsem vlastně s takovouto otázkou přišel za Funem Nakagawou, což je můj nynější učitel. A můj dotaz vlastně byl, a teď vlastně odkazuji na to, o čem se často mluví, že buddhismus je náboženství bez Boha. Ve mně vyvolávalo dojem, že vlastně člověk má jakýsi vztah velmi neosobní, jakoby k ničemu, a zároveň by člověk měl udělat pro ostatní maximum, vlastně se jakoby ze sebe vydat, ale zároveň jako kdyby v buddhismu nebyl ten objekt, ke kterému bych se mohl osobně vztahovat, protože v křesťanství se věřící často třeba k Ježíši Kristu vztahují velmi osobně. Tak jsem položil tento dotaz a bavili jsme se potom nad tímto problémem asi hodinu. A pochopil jsem to tak, že mniši, to znamená lidi, kteří se skutečně vydají na tu cestu, tak mají k Buddhovi vlastně taky velmi osobní vztah. Že se k němu vztahují velmi osobně a že to vlastně je v pořádku. A Fumon dokonce říkal, že to vlastně bez toho ani nejde.